Ahoj! Ahoj a vítej zpátky u Češtiny s Michalem, kde jako vždy trénujeme poslech češtiny. A dnes tomu nebude jinak. A dnes budeme taky se povídat o něčem. Ještě nevím úplně o čem, ale každopádně jsme začali. Dnes je úterý, právě jsou 2:30. To znamená, že je 2:30 odpoledne. A vlastně to znamená, že za 30 minut nebo za 30 minut bude v České republice půlnoc. Mezi mnou a Českou republikou je 9 časových pásem. To znamená, že je mezi námi 9 hodin rozdíl. A to znamená, že tedy bude druhý den, teda další den. No a proč o tom mluvím? No, protože jsem měl v plánu tuto epizodu publikovat ve středu. Chtěl jsem, abyste si toto mohli poslechnout zítra, nebo vlastně dneska. No prostě teď. Takže na to mám opravdu jenom těch 30 minut. No a je to po dlouhý době, co nahrávám něco, co budete mít naprosto čerstvý. Dříve jsem měl velkou zásobu a vždy jsem vám jednu epizodu nahrál za 2 nebo za 3 dny, ale protože jsem byl dlouho na dovolený a všechny ty epizody už jsem publikoval, tak už nemám nic v zásobě a tak ty epizody jsou krásně čerstvý. Myslím si, že je to tak i lepší, že můžu mluvit trochu více o aktuálních tématech a prostě je mezi námi takový lepší spojení. Prostě nemluvím na vás z minulosti, nebo alespoň ne z tak dávné minulosti jako předtím. Takže dnes tedy je středa, tedy u mě tedy zatím úterý a vlastně pro mě to byl návrat do školy. Protože v pondělí jsme měli tady v Americe státní svátek, tak se nepracovalo a to znamenalo, že moje škola byla zavřená a začali jsme se tedy učit až dnes v úterý. Takže vlastně dnes byl takový začátek, nový začátek školního semestru a tak je toho celkem hodně. Na začátku jsou to jenom takové základy, kdy prostě si zjistíte, o čem to vlastně bude, jakým způsobem budete komunikovat, nebo jakým způsobem já budu komunikovat se svými učiteli a co se ode mne očekává, jaký budeme mít domácí úkoly, jakým způsobem budeme mít přednášky, protože neustále tedy pokračuje vlastně tahleta krize s koronavirem, tak škola je bohužel pouze online, tedy jenom přes internet. No, už jsem si na to zvykl, ale musím říct, že ta fyzická docházka, tedy chození do školy, mi chybí. Těšil jsem se na to, že jakmile začnu chodit do školy, tak poznám nějaký nový lidi a tak nějak více si zvyknu tady na ten život v tomhle městě. No, už jsem tu 3 roky a vlastně ta škola, nebo do té školy chodím necelý rok, ale ještě jsem v té škole fyzicky nebyl, protože je pořád zavřená. Tento semestr jsem se měl podívat do školy a měl jsem tam mít jakési laboratoře každé pondělí, ale zatím to vypadá, že to ještě nebude. Zatím se to odkládá minimálně na únor, takže poslední ty 2 týdny v lednu budeme mít improvizovaně ty laboratoře přes internet. No, uvidíme, jak to bude, jak to půjde. Každopádně těším se na to, až začne normální docházka a až si taky trochu užiju to studium v té škole jako takové.
A hlavně proto, že ve škole se trochu lépe soustředí. Minule jsem mluvil o zapomnětlivosti a mluvil jsem o tom, jak občas zapomínám věci a jak jsem ztratil svačinu a jak jsem ztratil čepice. A myslím si, že jeden z důvodů, proč se mi to stalo, je to, že jsem se prostě nemohl dobře soustředit a že jsem byl prostě rozptýlený. No a právě to je to, co si od té školy slibuju. Tedy slibuju si od té školy, že tam budu mít místo, kde se budu moci dobře soustředit. Tady doma máme 3 kočky a navíc je ještě u nás maminka mojí manželky. A tak opravdu je tu rušno. A já si vždy musím najít čas zavřít dveře a říct všem, aby mě nerušili. Ale těm kočkám to tedy moc dobře nevysvětlím. Ty stejně přijdou a budou mě vyrušovat. Takže od toho by se mi právě k tomu by se mi právě hodila ta škola, kde by bylo větší ticho a prostě je tam klid a lidi se tam opravdu soustředí. No ale co jsem vám dnes chtěl říct? Minule jsem vás požádal o to, abyste mi napsali nějaký nápad. Abyste mi napsali, o čem chcete, abych mluvil a tak dále a tak dále. Řekl jsem vám, že jsem i na Twitteru. Je tedy pravda, že tam nejsem příliš aktivní, ale když mi napíšete nějakou zprávu, tak tam vám odepíšu. A sám tam čas od času taky něco pošlu. Pravda, není to moc aktivní, ale myslím si, že je dobrý mít nějaký takový bod, kde mě můžete potkat, kde mi můžete napsat a tak dále. No a vlastně řekl jsem vám, že mi můžete psát i komentáře na YouTube. Pod každou epizodu můžete napsat komentář a říct mi, o čem byste chtěli, abych mluvil. No a jedna posluchačka mi napsala zprávu, a za to jí tedy mockrát děkuji, a zeptala se mě, jestli Češi umí vařit jídlo doma. A to byla teda první otázka. A druhá část je, a proč hodně Čechů kouří? No tak o tom vám toho příliš neřeknu, ale můžu vám říct, jaká je moje zkušenost. Asi bych začal tou otázkou kouření. Vlastně už jsem o tom kdysi nahrával epizodu, ale opakování je matka moudrosti, takže mile rád vám to zopakuji. Myslím si, že takhle, když porovnáme, kolik lidí kouří v Česku a třeba tady v Kalifornii, tak je to opravdu hodně. Hodně Čechů kouří a docela i mladí lidé kouří. Tady u nás ve městě opravdu skoro nikdy nepotkám nějakého kuřáka. Nevím, čím to úplně je způsobený, ale prostě tak nějak lidi se začínají odvykat na vlastně na tabák a na kouření. Ale místo kouření klasických cigaret občas vidím lidi, co kouří takový ty elektronické cigarety a takový to vaping, že? Já nevím, jak se tomu přesně říká, prostě kouření elektronických cigaret, jde z toho takový velký dým, tak to je tu docela vidět. Ale v Čechách je pořád spoustu lidí, co kouří klasické cigarety. Cigarety jsou v Čechách už docela drahý, ale pořád ne tak drahý jako třeba tady. Takže možná to je jeden z těch důvodů, že to je ještě relativně levný. No levný to není, ale rozhodně je to snazší než například tady anebo v jiných částech Evropy. Vlastně když jsem byl vlastně na dovolený v Paříži,
tak jsem si všiml, že tam taky hodně lidí kouří. A pokud vím, tak tam jsou ty cigarety ještě dražší než v Čechách. Nebo určitě jsou dražší než v Čechách. Vlastně moji kamarádi příliš nekouří, ale mám pár známých a dokonce i příbuzných, tedy pár členů naší rodiny, kteří ještě kouří. Ale už jich je docela málo. Myslím si, že hlavní důvod je ten, že normálně se v hospodách a v restauracích už nesmí kouřit. Pouze pokud sedíte někde venku na zahrádce, tak tam si možná ještě můžete zapálit cigaretu. Ale dokonce i venku je to občas zakázaný. Opravdu záleží na tom podniku. Já si pamatuju, že restaurace a hlavně tedy bary a hospody měly velký strach, že jakmile se zakáže kouření, tak ztratí spoustu zákazníků. Že lidi přestanou chodit k ním do hospody a budou prostě raději kouřit doma a prostě nebudou chodit na pivo. Tak to se nestalo. Češi pořád chodí velmi často do hospody a když si potřebují zakouřit, tak jdou prostě ven za dveře a zakouří si tam. Takže to se pořád nezměnilo. Ale hold, prostě to kouření vymizí nebo začíná opadat. Je teda pravda, že stále zbývá spoustu Čechů, co kouří, ale opravdu, pokud bychom to srovnali s tím, jak to vypadalo třeba před 10 nebo před možná i před 5 lety a před 20 lety to byla úplně jiná situace, tak byste viděli, že to kouření se opravdu zlepšuje tím myslím, že těch kuřáků je méně a méně. No, tím bychom asi mohli dneska skončit. Příště si můžeme povídat o tom českým vaření. O tom, jestli Češi vaří jídlo doma nebo ne. Zase vám řeknu, jaká je moje osobní zkušenost, protože každý to má trochu jinak. A někteří lidi vaří hodně, někteří nevaří vůbec. Já jsem spíš mezi těmi, co nevaří, ale myslím si, že každý to má opravdu jinak. Takže tím budeme pokračovat příště. Já vám děkuju za poslech a ještě jednou, pokud máte nějaký nápad, pokud máte nějaké téma, co vás zajímá, tak mi dejte vědět a já se pokusím něco vymyslet. K tomu kouření se určitě ještě někdy vrátíme, protože mně přijde, že jsem toho dnes příliš neřekl, ale kdyby vás to téma zajímalo, tak se podívejte i do starých epizod. Teď nevím, co to bylo za epizodu, ale pokud budete hledat, tak to najdete. Kdo hledá, ten najde. Takže to je teda všechno. Díky za poslech a uslyšíme se zase příště. Ahoj.